Čau, já jsem Pedro a vítám vás v mém novém studiu. Já vím, co si říkáte, že tohle není přece nový studio a máte pravdu. Jsou to pořád ty stejné prostory, je to pořád ta stejná místnost, ale jsou udělané úplně jinak. A já jsem si říkal, že by bylo fajn vám zase ukázat nějaký update toho, jak to tady vypadá, protože se to tady změnilo v podstatě od základu. Začneme touhletou největší místností, která dřív byla místnost, ve které jsem já natáčel, ale teďkon je to místnost, ve které primárně se stříhají videa a ve které točíme nějaký vlogové formáty. Takže já bych možná začal hned tady. Tady ten pohled asi znáte. Tady točím většinu unboxingu a tak, tamhle nahoře pořád máme epesní DIY, prostě tyč, za kterou jsou teď zavěšený tady ty barevné lampy, které si potom přes mobil můžu měnit, což je super, protože to pozadí pak vypadá dobře. Myslím si, že už jste to mohli vidět pravděpodobně ve videu, kde jsem ukazoval balík, který jsem dostal z Mafie. Hrozně se mi líbí, když to pozadí děláte trošku barevně, když je to tady celý jako potemněný a to pozadí je vlastně do nějaký určitý míry barevný. Ono to teď není moc vidět, protože na to šajní tady to světlo, ale jak jsem říkal, ty barvy si můžeme měnit. A možná ještě budeme dokupovat nějaký světla, možná to budeme trošku měnit. Takže tady to je klasika, to všichni znáte, stůl, tohle, tady máme věšák s vilznem, pohodička, to není potřeba rozebírat, asi si myslím. Co je zajímavý, tak tady dole teďko nově jezdím do kanců na koloběžce, protože se tady hrozně blbě parkuje a je to pro mě rychlejší, pohodlnější. Do určitý míry by se možná dalo říct, že je to i ekologičtější, ale to nebudu soudit. Co je zajímavý, je tady ten kout, kde máme vlastně veškerou techniku, kterou používáme. O technice jako takový, to ale dneska nebude. O tom budu točit ještě jedno video, který vyjde už někdy brzo, ve kterém si povíme, na co natáčíme, jak natáčíme, jaký máme světla, v čem střiháme, jaký máme kompy a podobně. Co řeknu tady v tom videu je primárně to, že aktuálně používáme výbavu od Sony. Máme dvě tady ty Alfy, na jednu teď točíme, druhou mám tady. Jsou to A7 III. Je to dobrý z toho důvodu, že tady ty Alfy mají skvělý autofokus, což se nám hodí, protože dost často se třeba točím já sám sebe. A taky občas v rámci takový malý produkce, kterou máme, tak chodíme fotit. A právě tady ty Alfy mají docela slušný i fotky, takže to je pro nás takový ideální poměr. Vím, že na YouTube je to možná overkill, protože aktuálně natáčíme na G-Mastera 2470, 2.8 světelnost. Tady máme ještě tady toho mazlíka a mimochodem musím v rámci tady toho i poděkovat Sony a Megapixelu, který nám s tímhletím pomohli, takže mega moc díky, vážím si to, protože ty Alfy konkrétně máme půjčený právě od Sony a od Megapixelu, takže mega děkujeme a ty objektivy jsem si kupoval, některý mám půjčený, některý jsem si taky na Megapixelu kupoval, takže díky. Máme tady i nějaký další jako věci, jakože máme Ronina, máme nějaký dron, máme tady nějakou nabíjecí sekci, zvukovou sekci a podobně. To si myslím, že není potřeba teď nějak rozkecávat nějaký různý stativy s fluidní hlavou a stativový rameno a podobné blbosti. Na to se když tak mrkneme příště. Tady to je stříhačský kout toho člověka, co stojí tady za tou kamerou. Tady v podstatě stříhá, ještě tady budeme nějaký věci měnit, ale co musím zmínit 100% je to, že aktuálně v rámci spolupráce používáme vybavení od SteelSeries, což znamená, že máme veškerou periferii, ať už sluchátka, který má teď Matěj na hlavě. Ukážu. Tady jo, sluchátka. A nebo právě myš, klávesnice, podložky a podobně. A já musím říct, že jsem velký fan SteelSeries a mega moc jsem vděčný za tady tu spolupráci. Co se týče počítačů, tak ty máme taky nový. Máme je od CZC, což je vidět někde tady, tuším. Tady je to krásně vidět. Jsou to super kompy, udělaný přesně tak, jak potřebujeme, což znamená, tady ten je udělaný tak, aby se v něm co nejlíp střihalo, aby byl konfigurovaný co nejlíp na ten edit a já potom vedle svůj počítač natáčecí mám zase udělaný spíš tak, aby právě utahnul ty hry, aby se mohlo streamovat a natáčet a podobně. Tak jo, přesouváme se dál a musím zmínit tady tu věc. To je křeslo, který má moje logo. A tohle křeslo jsem dostal jako poděkování za pomoc, když jsme točili to video ohledně malého Olivera. Tak potom nějak úplnou náhodou, nebylo to domluvený, prosím vás, jo? Za podporu malému Oliverovi jsem neměl domluvenýho nic, za charitativní věci a za takovýhle dobročinný věci si neberu nic, ale dali mi jako poděkování to křeslo, protože se prej i díky tomu videu našemu vybralo fakt hodně peněz, takže z toho mám velkou radost. Každopádně, ještě jsem chtěl zmínit to, než budeme pokračovat dál, tady na televizi a drony a podobně, že veškerý odkazy na všechny věci, které jste tady viděli, nebo všechno to důležité, najdete dole v popisku videa na CZC, na Megapixel, na SteelSeries, na ostatní produkty a podobně, takže 100% na to můžete mrknout. Jinak, tady to lidi, to je největší vzácnost, kterou mám ve svém studiu. Tohle je kytara, kterou jsem si před 12 lety kupoval a
když jsme hráli v kapele, nebo 14, 12 let, něco takového. Je to Epiphone, jo, není to Gibson, prosím vás, kdyby náhodou se v tom někdo vyznal, jo, takže... Ale má pro mě obrovskou citovou hodnotu ta kytara, protože já, když jsme přestali hrát v kapele, tak jsem tu kytaru prodal a v podstatě 10 let jsem o ní nevěděl. A teďkom po 10 letech jsem si na ní vzpomněl. Našel jsem si toho týpka, který mu jsem jí před 10 lety prodával. Napsal jsem mu a on mi ji prodal zpátky. Takže tady to je ta moje kytara, ve které jsem hrál v kapele, nebo na kterou jsem hrál v kapele. Je to pro mě ultra srdcovka a tady tu kytaru už vím, že nikdy neprodám, i kdyby mi za ní kdokoliv nabízel miliony. Normálně tak ji neprodám, má pro mě neskutečnou hodnotu. Jsem za ní hrozně rád a abych si to užil, abych podpořil tady ten svůj pocit, tak jsem si ještě koupil tady borce, lampový orange combo. To je prostě porno, to je nádhera úplně. Já když tady na to vždycky koukám, tady v pozadí, jo, máme takhle, jako aby to vypadalo hezky. Ale tohle to je neskutečný porno. Kdokoliv se trošku vyzná v muzice, tak si myslím, že to do určitý míry musí ocenit. Byť je to malý, asi 15W, ale prostě jo, 15W, Orange Rocker 15, je tady by náhodou to někoho zajímalo. Takže tak, tady mám potom nějaký zpěvový mikrofony, sluchátka a podobně. Mám skovaný ve skříni vedle klávesy a bicí, který jste viděli v tom minulém videu, ale už na to vůbec nehraju. Ale zase nechci to prodat, možná to někdy vytáhnu. A tady to obecně tady mám a i tady ten celý kout. Tady mám z toho důvodu, že jsem plánoval natáčet nějaký covery nebo tak, zatím jsem se k tomu nedostal, ale třeba se k tomu někdy dostanu, protože celý tady ten kout, když se podíváte, tak tu televizi, tu máme na takovém stojanu, kterou můžeme, je vlastně celá napojená na jednu prodlužku, takže já to jenom odpojím, celou tu televizi můžu dát pryč. Takhle na stranách vlastně potom jsou ty podsvícené poličky, ve kterých teda mimochodem tady mám nějaký YouTubering ocení, to už jste viděli nějakýho drona jenom, tady to je mega vzácnost, jo. To je sběratelská edice Sony, PlayStation a 4 a tuším, že mám číslo 05303 a jejich vyrobených jenom 12300 na celém světě. Je to mega vzácný, takže tak. Dole samozřejmě kytku, že jo. Všechny kytky tady, co vidíte, jsou umělý, prosím vás. Já vím, že to je hrozný, ale jsou umělý. Tady nějaký ocení a tohle tamhle máme něco kousek z té mafie, z toho unboxingu, ale chtěl jsem říct to, že když tu televizi dáme pryč, tak já si tady můžu sednout něco, bude to takový hezky orámovaný tím a mohli bychom tam točit nějaký chill kecací videa, jak třeba pomluvám Taryho, něco takového prostě, nebo třeba někdy fyzio, uvidíme, co se namane, ale zatím jsem to nevyužil, zatím jsem neměl chuť na někoho nakládat anebo o něčem povídat, i když občas mám takový choutky, ale pořád se držím. A nahoře potom máme ještě dvě nějaký, nechci říct starší kytary, tady ta je taky jedna z mých starších, aktuálně, jak vidíte, tak má prasklou jednu strunu, měl jsem ji doma. Hodně jsem na ní hrál a prasknul jsem jí strunu, tak jsem si vzal, že si to někdy vyměním. A doma mám Taylorku teď, takže tu tady nemáte. A tady to jsem si kupoval relativně nově, to je 12 strunka. Tu mám prostě, že mi to přijde cool country sound, prostě ta 12 strunka. Takže tak, co ještě musím zmínit, co je tady nově, je tady ta sranda lidi. Tady ta sranda, to je puk, který jsem chytil, když jsme byli s kamarádem se podívat na nějaký zápasy v Americe na NHL-ku, tak jsem ten puk chytil. Případně si můžete mrknout ke mně na Instagram, kde to mám i ve storyčku natočený, jak jsem ho chytil, protože jsem měl takhle mobil, takhle jsem udělal, pardon za ten mikrofon, takhle jsem měl mobil, takhle jsem udělal a týpek mi ho hodil a takhle jsem ho měl v ruce, tak to je tady ten puk, to je nejvíc, to je prostě... To je pro mě mega vzácnost. No a poslední věc, kterou jsem vám tady v té místnosti ještě neukázal, je tady ta skříň, ale já si myslím, že tady už všechno znáte. Jsou tady nějaký jako taky věci, které jsem natáčel. Tady je ta karta, kterou jsem trefil, to jabko podle mě. Tamhle máme právě ten míč, jak jsme se na něm učili točit. Tady máme nějaký věci, co jsem třeba dostal od fanoušků. Žetony prostě z Bellagio, z Arie a podobně. Nějaký fotky dětí, Lego Harry Potter, prostě nějaký sluchátka od Sony a nějaký ještě od SteelSeries myši a podobně, který možná budeme dávat do soutěží a tak, ale to není tak zajímavý podle mě, jako to, co nás čeká ještě tady za těma dveřma, protože tam mám svůj natáčecí koutek, takže jdeme se podívat teď tam. Tuhle tu místnost si možná pamatujete jako takový můj Xbox lomeno bordel koutek a on to pořád ještě tak trošku bordel je, protože když zabereš tady nahoře na těch skříních, tak tam máme brutálně moc věcí, které se mi nikam nevejdou, ty skříně radši ani nebudu otvírat, protože tam mám bushcrafty, tady můžu ukázat teda dobře.
tady mám bicí, prostě bordel nějaký, tady všechny krabice nějaký, který prostě použitých, nepoužitých věcí a podobně. Je to fakt mes a masakr, ale nikam jenom to dát nemůžu a paní Petrova mi to doma nechce dovolit mít. Takže tak, každopádně, tady v té místnosti jsem dřív měl střihačský kout a natáčel jsem vedle, ale právě proto, že na svoje natáčení mi vlastně stačí jenom tady ten menší prostor, tak jsem si řekl, že to takhle prohodíme. Co si můžete všimnout, co je tady fakt nový, je tohle. Myslím, že se nám to povedlo. Na tohle prosím vás nekoukejte, jo. To je perfektně, precizně, prostě ustřižená hrana tady green screenu, ale tady to je zavěšený na deskách. Je to prosím vás můj vynález, jo. Kdyby někdo psal, že to viděl u Hause, tak Haus to viděl u mě, jo. Protože tady ty desky, tady tamhle, tady ta pěna, která je tady, kterou už určitě znáte, tak to je taky celý zavěšený na deskách a funguje to absolutně skvěle. Takže jediné, co jsem tady potřeboval pořešit, byla právě ta akustika. Dresy tady zůstaly, ty jsem tady nechal, jako velký fanoušek hokeje. Támhle ten borec, ten mi tady zpříjemňuje život vždycky, když je léto, protože je tady extrémní horko, tady v té místnosti. A poslední věc, kterou musím zmínit, je samozřejmě tady můj koutek, ve kterém natáčím. Většinou mám teda poslední dobou stažený green screen, protože mám vyklíčovaný pozadí, nějak se mi to líbí, ale jinak, když bych měl mluvit o té technice, tak to bychom tady byli fakt nadlouho, takže to necháme případně na to příští video. Stejně jako jste to mohli vidět vedle, tak i já mám tady počítač od CZCčka, který mám na míru složený, jak jsem říkal, o těch specifikacích a tak si budeme povídat příště, případně, jak jsem říkal, linky máte dole v popisku videa. I já tady mám nějaký vybavení od SteelSeries, který mi mega vyhovuje, mám tady tu krásnou podsvětlenou podložku, jinak používám tady nějaký ty audio techniky a Focusrite, externí zvukovku a Stream Deck a podobně, ale k tomu si povíme něco až příště. A já si myslím, že už to pro dnešní video stačí. Já doufám, že vás to bavilo, že se vám to líbilo. Doufám, že jsem se moc nerozkecal. Dejte vědět dolů do komentářů, co by vás z té techniky případně nejvíc zajímalo, jestli jsou to foťáky, objektivy, zvuk, hardware, software v počítači, cokoliv. Případně, jak jsem říkal, veškerý info najdete dole v popisku videa. Já už to nebudu okecávat. Mega moc díky, jestli to dokoukali až sem, pokud jo, určitě dejte lajky a případně napište nějaký ty komentáře. Mějte se fajn, užijte si zbytek dne, no a vidíme se u nějakého dalšího videa. Tschüss!